Že budeme pomalu startovat. A křičet. Nahlas musíš. Čau, čau. Jedem! Jedem! Tak nasledujeme další kolektiv, vidíme hlavní proudař už je pryč, pravý taky, takže si voda ze stroje na 12. To je slušný. Na to, že je stroj v klidu, teď vidíme ještě, jak rychle nám to pojede. Ale proudaři dotáhnou, tak akorát rozložíme Bčka, proudaři tak ne, pravý proud ještě má problémy. Vidíš, on to neudrží. Tak vidíme, jak se bude dařit levý proud. Má to blíž, určitě nemá nastříkáno, ještě stále ne. Levý proud nastříkáno, pravý to má opravdu dál. Takže pánové to budou navádět, ale ten rozprach tam je trošku větší. Tak, konečně. Bohužel nedotažený proud je problém. Takže počkáme na výrok hlavního rozhodčího, pokud si výborně, děkuji.